Krásný den, přátelé. Před pár dny jsem na Facebooku sdílel příspěvek o soutěži živnostníka roku, ve kterém jsme se umístili v první desítce za Jihomoravský kraj. Všem vám děkujeme za gratulace. Ale ono to bylo ještě trošku jinak. Efekt auta. No, a bylo to jinak. My jsme se opravdu umístili v první desítce, to jsme si nevymysleli. Ale ono se tam událo totiž na tom večeru ještě trošku něco jiného. Možná někteří už víte, pokud jste četli páteční Hospodářské noviny, pokud ne, tak doporučuju. Efekt kreditky. No, a bylo to tak, že vlastně jsem vám už říkal, že se nám nepodařilo umístit se nebo být oceněn jako srdcař roku. Ale potom pokračovalo vyhlašování dál. Hlavní kategorie obálku. Obálku. Hlavní kategorie, ve třetím místě jsme neslyšeli mé jméno, ve druhém taky ne. Ale potom čekali byste to? Výrobce harf, kalimb a zvonkoher Tomáš Jarošek se umístil na prvním místě za živnostníka roku Jihomoravského kraje, takže postupujeme do celonárodního finále. Děkuji. A očkat tady. Tak. A naše harpy budou prosinci v Žofíně. Takže my moc děkujeme za to, že jsme byli takto oceněni, za tu důvěru, že budeme reprezentovat Jihomoravský kraj za živnostníka roku. Velmi se těšíme. A ještě jednou vám děkujeme. Mějte se hezky a zůstaňte naladění. Efekt auta. Dobré. Efekt kreditky.